Jo. Zkus tam něco najít. Jo! Jo! Mince! Jo! Chci zjistit, kolikátka to je. No, jo. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. To je zlatá mince. Co to je? To je na zlatou mince. To je zlatá mince. A jo? Co je? Co to je? Desetí, jaký? Něco deset. To je ještě. Zkus z druhé strany to obrátit. Zkus z druhé strany, no. Přesně. A očistit trošku. A z jakého je to roku? Z jakého je to roku? 1938. To je z roku cihla. Ukaž to na kameru. Ta cihla je z roku cihla. Máme druhou mincu. A otoč? To je nějaký hrnček, ale nedochovalý, protože se láme. Nebo to je jenom hlína zrezla? Já jak to ubije, tak co z toho bude? O, to je pěkná, to je pěkný znám. Já bych teď dokončil a hledal bych jde dál. A ne, že to musím jít. Zase... Máš?